Nacházíme se na Dobříši, nějakých 5 minut pěšky od náměstí. Na místě, kde ještě v roce 2020 stála stodola, které jsme začali navrhovat rekonstrukci. Má velmi specifickou polohu v rámci města, protože je ve vnitrobloku těch původních činžovních domů směrem k náměstí. To znamená, že je úplně skrytá vůči všem kolem jdoucím a ten, kdo o ní neví, tak ji vlastně ani nezahledne. Velmi rychle jsme se shodli na tom, že chceme zachovat tu původní věc, že ji chceme okopat, že ji chceme přiznat v té nejryzejší formě, která jde, a že dovnitř vložíme dřevostavbu takovou, abychom se nemuseli potýkat s těma technologickýma nedostatkama, která by eventuálně měla rekonstrukce. Ta šlupka, co je okolo té původní stodoly, tak ať si klidně žije svým vlastním životem, ať se to postupně odlupuje, ať se to klidně rozpadá, odpadá to pryč, a my pod tím máme vlastně schovaný ten nový dům, který tady může být dalších prostě 150 let. To zásadní rozhodnutí ohledně vložení novostavby do kamenného torza, co jsme očistili, sebou neslo určitý omezení. Báli jsme se toho, že ohrozíme základy toho původního objemu. To znamená, že jsme se nemohli přiblížit úplně blízko a zároveň ta novostavba měla být lehká. Bylo jasný, že to bude dřevostavba, bylo jasný, že to musí být někdo lokální. A tím pádem jsme začali spolupracovat s Pilou Martinice. Ten dům jako takovej tak je obdélníkovýho půdorysu. V další straně tak je sever-jih. To znamená, že má velmi dlouhý východní a západní fasádu. My jsme umístili obytnou místnost přesně mezi ty dva průjezdy, přes ty velký klenutý otvory. A umístili jsme tam ještě velký okna, protože jsme nechtěli zasahovat do těch fasád a dělat tam nějaký umělý další jako díry, protože bychom mohli ohrozit tu původní konstrukci stodoly. To znamená, že jsme tam umístili dvě obrovské okna a z těch obrovských oken se dá vyjít buď na východní terasu, kde si dám snídaní, když chci, aby na mě svítilo sluníčko, když si to chci užít, anebo na tu západní terasu, když naopak nechci, aby na mě svítilo sluníčko. Ale podstatný je, že uprostřed mezi těma průjezdama je ta kuchyň s tím jídelním stolem, ten krb, ten obejvák, prostě to srdce toho domu jako takový. A to nakonec se ukázalo jako obrovská výhoda a skvělá věc, protože dokážeme chytat sluníčko vlastně celý den a zároveň máme dostatek soukromí a i krátké cesty z jedné trasy na druhou.